Takže jsme tady zase v tuhle hře a dáme si barvičku. Kdo ví, ten ví. Yes. Nádherná mapa, moc pěkná, 100% nebezpečná. Nějaký trouba by tady naboural. Samozřejmě já ne. Je normální. Tam chce svůj život určitě zkrátit. A tihle ti ale taky. Chtěl jsem říct, že dneska budu mít klid. Ale jestli tady budu řešit tyhle ty... Uhni! No tak. To nemá náladu akorát. Jsou Vánoce skoro a já se tady mám vyhýnat tímhle symbolu úračkám, jedem. Stovku, to je poprvý, co jsem jedu stovku. Uhni! Uhni tady s tímhle s tou tvojí pohleď. Dobrý no. Takhle dopadnete, když budete chvátat. A jo, tohle to ještě jsem pohledal. Snad. Hej, jako, jestli jste neviděli ten short na YouTube, tak tam si týka vytunil. Marcelis a Rusbyt, já jsem normálně zděl. Jako taxík. Teda já budu se dát trsta, protože jsem Yoda. Ale jo, ten kdo ví, ten ví. Já se nedívá na dům, to prostě blbý. Ale to by mě asi nesledoval snad, ne? A ten, kdo se dívá jenom na mě, tak je dobrý. A ten, kdo má umělé období a dívá se na jiný, je mi to úplně jedno. A ten, kdo sdílí video, ten ty, co mě neznají, je ještě lepší. A pokud se dostat sami jedničky na vysvědčení, tak musí mi dát odběr a všem kamarádům to sdílet, aby další kamarádi to sdíleli svým kamarádům a tak dále. Ale tu to prostě nemusíš udělat. A ty jsi idiot! Já teď nečum na tu obrazovku, furt jenom ti pésky nebudeš. Jo, tak pokud se na PlayStationu děláš na YouTube, dobře, tak prvně koukej všechny moje videa až potom. Jo? Ráno to udělej a až pak dělej úkoly. Jo. Rozumím si? Snad jo. Jsem nejlepší YouTuber. Určitě. Rozhodně tady třeba nemám to víc odběratelů jak já. Určitě ne. Nebo třeba House. Nebo třeba Gamer. Vůbec. Takový neexistuje. Neexistuje, lolala. Abyste věděli, že já se s tím novýma videama dávám pětnou práci, občas ty videa trvají 45 minut. Jo, občas tam jsou fakt nepatrný střihy. Jako, tak 3 střihy možná v jednom videu jednou byly a to jsem tady byl fakt dlouho, ale jako, vole. Ty to byl spáně. Naštěstí se nedopadnul v lampě jako tam s tou Audinou. Tak teďka už bych asi to narozil. Jo a prozradím svůj projekt. Takže, ale až na konci videa. Na konci videa. A jestli je tam nikdo, kdo se to video přetáčí, tak skončí v pekle. Jo, takže hezky. Jo, nedělej tak. Ale až na konci videa. A pokud na to zapomenu, tak udělám z toho krátký video, co vlastně bude. Jo, je to prostě zase povídací video. O. Ale evidentně jsem idiot a neumím řídit. Takže znovu. A tentokrát se budu umět řídit. Typo. Tak to bylo celkem podobný. Dobrá. Neudělat tu stejnou chybu. A nenarazit.
Jak idiot. Dobře, dobře, dobře. Hezky se zpomalíme, já. Teďka to trošku oturujem. Nenarazíme do toho důchodce. Tady je tam se chudák a vedeně pasťák na půl. Spí v autě nějaké asi. Vypadá na to, jestli má se tam předjížděl na chodníku, je to normální dneska. To není nelegální, ne úplně. Já určitě jsem 100% legální. Zaškrábám se easy Sigma. Normální Sigma. Try hard. A jestli se na to video díváš a nemáš odběr, dělej, ty jo. Jo, ať mám větší šanci, že se našetře na ten projekt. Když už mám na něj dávno našetřeno. Takhle je viděl vozíčky a zajímají ho spíš tyhle ty auta, tak teďka možná ví, o co půjde a... Ale ten, kdo to neviděl, tak ještě ho z toho udělám samotný video, jo? Kde půjdu na Google a už vám ukážu obrázky. Asi to možná bude po Vánoci. Ne, to dřív. Jo. Já nevím, kde budu chtít koupit. Ale dáme domluvu. Za sto odběratelů rovná se to zase projekt. To je to znamená největší projekt. Tady možná bude i trvat 5 let, možná. Jak to bude odolný. Ale musí to samozřejmě to vydržet, pokud já za to nemůžu. Ale nebojte, budu na to kupovat náhradní díly, jo. A snad ještě napadne sníh, abych to měl nějakou šanci, jo. Hele, já vím. Tak já jsem se zrovna nadíval, jo. Ale je to taky možnost, je to taky možnost, ne? Škoda. Dobře. Ona, že ještě dneska stihnem auto číslo 2, což by bylo legendární. Pokud nevíte, jakou já mám profilovku, tak je to dobré. To jsem letěl na vlastně z Prahy, na Kanářské ostrovy. Neprejte se, kolik nám to stá. Už mě celkem začíná sr, jak tam furt psát. Vás to baví a vydohně, ale jo. Ne, jo. Já nemám rád, když mi tam nikdy napíš, ale jo, jestli. Ten, kdo tam napsal ty zamračení s mají díky. Tak dneska včetně. Dobře, a to jsme na 5 ve škole. Ale to je celkem už vážný, když to auto se rozpadlo i ze zadu. To už je potom vážný, jo? Pokud jste nabourali a rozpadlo se vaše auto i ze zadu, tak to už je fakt vážný. Ale pokud ne, tak je to v pohodě. Záleží, jak jste nabourali. Jo? Pokud jste nabourali, předtím rozpadne se zadek, je to vážný. Ale pokud jste nabourali zadkem, a rozbil se vám i předek, tak to je taky vážné. Já prostě vždycky, když je to přímo na druhé straně, tak je to vždycky potom vážné. To ne z boku, to je takový blíbí běžný, že to se rozbilo a tak dále. Pokud jste se koupil nějaký vytunění auto, tak tam není až taková pravděpodobnost, ale zabladíte za to víc, kdybych ho jste rozbili třeba, já nevím, Škodovku Fabii, třeba nějakou, či novou, nevím, no dobře, tak nová stojí tak 700 tisíc. Tak já nevím. Třeba řeknu Fiat typo. No a to teďka 50% z vás nezná, co? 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 Dobře. Nevíte, co je Fiat typo? Hej. Napište do komentářů, nevím, co je Fiat typo. A pokud tam bude jeden komentář, tak z toho asi budu muset natočit video. A jeď. Jeď! Jeď! To si děláš.
Co v nic? Hovně s tím Marcesem, nebo co máš? Oba mám toho Marcesa starý. Že já zrovna Marcesa musím. Ale to je jedno. Já mám radši Ferrari. Hej, napište do komentářů, kdo má rád Ferrari. A napište potom, pokud neznáte, co je Fiat Tipo, koukejte to tam napsat, jo? Neznám auto Fiat Tipo a já se natočím video. Už vám se došlo, že to auto máma, co? Že to máma ve vytunění verzi. Ale to je jedno. To stejno? Nebo se zajdete na YouTube? Ne, prý je to tam napíšte, abych věděl, pokud to znáte. Dobře, ale. Ale jinak asi až budu muset naučit novou věc, co by vás vaše učha nenaučila, že jo? Naše by nenaučila. Bohužel, že se na to nedívá, jenom že to bude mít problém. Bohužel, nedívej se, přepni to radši rychle. Dobro. A co ředitel bude prvá? Tak seš blbej nebo co? Uhni prosím tě. Ti říkám, ať zuhneš, jo? Couvej, no dělej. Dělej nebo... Do teba... Jsem idiot. Dělej, couvni ty magora. Dobrý, uhni. Jsem tě poprosil, ať uhneš. Nebo ne? Ne. A to je jedno, říkal jsem ti prostě uhnit, bachat. Ty jsme tady tak narazili, že jsou auto ty mentále. No dobře, jdeme na druhý auto. Já mám kamaráda, co... Jeho rodiče mají Golfa, sice novýho, tak já jim asi spíš na podobném barvu, než abych tady něco skládal, jo? Tak a nějakou máte? Já nevím, je to starší Golf, já vím. Zkusil jsem vám na podobě barvu. Vejde, že vám ho nikdo nečorná. Mám akorát nevějšího. Tudo auto zazná asi každý, ne? Mně to už dneska Fiat Tipo se, že na to za 350 tisíc, tak nějak už. Minimálně za 300 tisíc, jo? Nějakýho ojetýho, no dobře, tak pod 300 ojetýho možná, tak pod... Jo, ale jinak ho neseženu. My už toho auto máme starý, tak my ho máme asi... I don't know. 5 let? Ale, no, takže auto už má 7 let. Jo? Abyste věděli, jak už je to populární, jo? A to i u nás. Tak tady už normálně jezdí. Nejsem někde v Praze teda. Jo, nejsem v Praze, jo? Praze, tak tam je jich miliarda třeba. Pokud... Co dělá? Co? Je norm... Ty jsi idiot. Kamaráde, tak... Tebe manželka zabije. Tebe manželu. Nebo děti. Oni ty... Ty psychopata. Uměla žbejr hra. Dobře, no. Pokud se třeba bych zase v pátek měl točit nějaký srandovní video. Což jako v pátek budu mít šťastný den, protože od pátka, spíš pro vás, od pátka budu točit 2 komentovaný videa denně. Tím pádem víc Minecraftu, víc Robloxu, všeho víc. Můžete říct, čím bych to měl schválně kombinovat. A mě se to auto zničilo, to byl Sigma. Oj, co to máte za auto? To reálně ale mu sdílím. Toto. Jsem chtěl říct, že to Sigma je smrtelný. Proč já? Čikome. Jo, no,
napišeme, co, jestli že neznáte Fiaty, pokoukejte to tam napsat, jo, já vás. A tak to bude konec videa. A zítra si koukneme, zítra vyjdou dvě videa. Jen tak. Prostě jen tak vyjdou dvě videa. Prostě jen tak, jo. Ale abych vám to znázornil. Takže rozhodli se tady s golfem. Jo? Takže hezky pěkně a schválnou. Čau golfíku. Rád jsme tě viděli. Ale dobře teda. Takže asi vám to ukázat fakt nemůžu, protože já jsem idiot. Ale vydrž. To není žádný stream, ne, ale. Já vám to fakt asi ukážu, ne. Počkat. Až mi to naskočí, yes. Koukejte na moji profilovku. Nádhera, co? Vůbec nekoukejte, to tady mám všechno. Jo, a teďka vám půjdu něco ukázat. Jo, je to normální, bouchal mě nezajímá. Zrovna teď, jo. Nějaký chytří už ví, o co se jedná, ano. A teďka, schválně, ten, kdo tady z vás má zkušenosti, tak mi jenom to najdu. Vy nevíte asi zrovna, ale pokud se mi to podaří najít, já vám to zatím můžu trošku spoilerovat, že je tady takový mix, že jo, přesně tuto. A má tady našou levnější, tak řekněte mi, jestli je to scam nebo ne. Prosím, napište mi to do těch komentářů a já vás mega ocením, jo. A pokud ano, jestli chcete, tak já vás zmíním na to, na videu, jo. Ale no, takže tuto přesně hledám. Je na baterka. Nevím, něco kombo. A tu baterku, jo. Tak přesně tuto hledám. A kdybyste něco věděli o tom, tak mi klidně napište, jo. Že jestli to třeba není náhodou nějaký skem a ještě bych třeba 14 tisíc a tak, jo. Přesně o 14 tisíc a půl a něco, jo. Takže když tak mě prosím napište, jestli to je skem. Nebo jestli, no žádný skem není, jo. Dík, jestli víte, tak jo. Ten vlastně nemá zkušenosti, dobře. Já to dělat nebudu. Já to normálně koupím, jo. Takže já to potom, když tak normálně koupím, prostě takhle. Plus potom akorát nevím, že jakou barvu, jo. Což to je už až moc drahý na mě. Takže napište mi to tam a uvidíme se u dalšího videa, kde s tím budu víc spoilerovat, což bude zítra. Takže čau.